Ale kámo, víš, co znamená, když je před fabrikou vyvěšená černá vlajka? No, že má jedno volné místo, no, to je jako dost starý vtip a myslím, že v komentářích to bude non-stop. Jdi do prdě. Teď jsem četl takový článek zase, jako historický. Okay. A víš, kdo to byl Karel IV., ne? No, ten zedník, ne? No, zedník. No jasně, když postavil Karlův most. Jo, takhle. Jo, no. Hele, když přijdeš úplně jako vykalenej domů, jo? Úplně jako na šrot. Co jako tak jako doma řekneš potom? Vždycky v noci. No, já jenom pozdravím. Ten, jako ten zbytek řekne žena. Jo, takhle. Kámo? A? Máš pěknou novou kéru? Co to znamená? Děláš si prdel, vole, to jsou křečáky. Jo, takhle. No, jasně. Já vím, ne. Co dělám prdel? Hele, nechával jsi někdy měřit IQ? Ne, vole, ty jsi blázán, jsem úplně zdravý a nemám IQ. Je takhle. Na mě už docela docházejí trička a budu muset jako dneska prát, ale nikdy jsem to úplně jako moc nedělal a nevíš, jak se to dělá, co tam dát jako za program nebo... No ale tak ono, jako je to u každého oblečení jiný, ale jako třeba na, tak záleží třeba na tričku, jako záleží, co to máš napsaný. Star Wars. Je takhle. No. Tati, tati. No, co se děje, tatičko? Já jsem byla doma a teď jsem to zjistila. Já, no. Já jsem těhotná. Co, ty jsi, cože jsi? Jo, můžeš jsem mi, můžeš mi jako vysvětlit, jako cože to, no ty vole, to si děláš ze mě prdele, můžeš mít jako, kde jsi měla hlavu? Na kapotě u auta, ale to je jedno, ne přece. Je takhle. Tak jsem se odhodlal. A konečně po dlouhých 5 letech jsem získal konečně její srdce. Pěkný, to je dobrý, to vlastně docela jako gratuluju. Jo, díky, díky. Akorát teda nevím, co mám dělat s tím zbytkem těla. Jo, takhle. Jo, takhle. Proč je? Kam jdeš? Ale... No. Máš teda rád zvířata. To jo. Jaký je podle tebe jako nejpřítulnější? Nejpřítulnější zvíře? Hm? Mám. Asi anakonda. Anakonda? No. Proč anakonda? No, tady ještě jako obejme, tak už tě do smrti nepustí. Jo, takhle. Hm? No to je pravda. Jaký je to pocit, když se ti ženská omluví? Když se ti ženská co? No, jo, jasně, jo, takhle. Jo, no, no, jasně. Hele, kámo, kdybych se vyspal s tvojí holkou, to by jsme byli něco jako rodina, ne, nebo... Rodina? No. ne, to ne. Ne, a tak co by jsme byli? Byli bychom si kvit. Jo, takhle. Kolik vás pracuje tak v práci? V práci? No, jasně. No, hele, s mistrem 5. OK. A bez mistra? Nikdo. Jo, takhle. Já mu dám, vole, já mu dám. Takže sousede, jo? Hm? Včera ten kůň, co jste mi ho prodal, jo, tak pošel. Můžete mi k tomu jako něco říct? Pošel? No, jasně. To je divný, to mě tohle nikdy neudělal. A jo, takhle. Jestli se ho budeš moc honit, tak brzo oslepneš. Hej, kámo. No, co je? Já jsem tady. Jo, takhle. Ty kámo. Tak jo, parto, je to tady. A co je tady? No, oblíkli jsme se stejně. A proč jsme se oblíkli stejně? Protože máme stejný merch. Mám taky něco říct? Ty se otoč, ty budeš jenom figurína. Otoč se. Taky to vypadá zezadu. Taky to vypadá zezadu. Ukaž další věc, dělej. Plecháček. Parto, máme plecháček. Další věc. Půl litr. Už to uklidně. Tak jo, parto, máme vlastní merch. Máme triko, máme mikinu, máme půl litr, máme plecháček. To všechno si můžete objednat na sablio.cz, samozřejmě odkaz tady hodíme všude, kde to jenom bude prostě možný. A pokud nás chcete podpořit, tak běžte a okamžitě ten merch nakupujte, protože... Je to super. A máme vlastní merch! Máme vlastní merch. A já furt skáním někoho novýho natočení, tak kdybyste náhodou to, tak klidně dejte vědět. Tato. Ano? Já mám chuť na zmrzlinu. To já taky, drahou škole, maminka nám dala penízky jenom na dva rumy, víš? Jo, takhle. No. Skončil jsem v práci, kámo. Skončil jsi v práci? Jo, už tam nemůžu dál pracovat po tom, co mi řekli. Fakt? Co ti řekli? Že mám padáka.
Jo, takhle. Hmm. No, to je... Máma mi umřela, když mi bylo 9. Když ti bylo 9? Jo, jo. Počkej, když jsi říkal, že jsi s ní bydlel do 12. To je pravda. Jo, takhle. Táto. No. Hele, kde máš srdíčko nožičky? Srdíčko nemá žádný nožičky, jak jsem to přišel, zase to je za blbost. Aha, no já jsem včera slyšel, jak jsi říkal. Srdíčko, roztáhni ty nožičky. A jo, takhle. No. Toy Story, neboli příběh hraček, asi představovat nemusíme. Ale je tady taková jedna zvrhlá teorie. Přemýšlejte nad tím. Když jako všechny ty hračky žijou, všichni si s nima hrajou prostě a tak. Co když jedna ta hračka, jedna z těch hraček jako umře? To jsou jako pak nucený koukat na to, jak tam leží ta mrtvá hračka. A to dítě si s ní hraje a oni jsou nucený koukat na to, jak je tam ta mrtvá hračka a to dítě si s tou mrtvolou hraje. To je trochu ujetý, ne? Kámo. No? Ty hulíš trávu. No je proč? To je jenom, že krajíš limetku kreditkou. A jo, takhle. Víš, co prolítne mouše jako poslední, když narazí do čelního skla auta? Kámo, že by to byla prdel? Její prdel. Tak co, kámo, ta dovolená, dobrý? Ty vole, nic moc. Jsem byl na Kanárech, ty vole, manželka otěhotněla. Nic moc. Aha. No. A co s tím budeš dělat? Já nevím, ale je to nějaký jako divný. Protože asi 2 roky zpátky, že jo, tak jsem byl v Tatrách, tak potom otěhotněla. Asi 5 let zpátky, tak jsem byl na Bali, taky otěhotněla. A teď jsem na těch Kanárách, tak taky otěhotněla, ty vole. Nevím, no, asi příště vezmu sebou, nebo já nevím. Jo, takhle. No. Nejhezčí pocit je, když v místnosti plný lidí se pejsek rozběhne přímo za váma. Teda pokud nejste na letišti. To je pak dost blbý. Tak co váš pes? Říkal jsi, že máte nějaký problémy? Jo, hele, pořád hodně lidi na kole, ale už je dobrý. Už je to dobrý? Jo. Takže jste ho dali nějak na cvičák, jo, nebo? Ne, sebral jsem mu to kolo. Jo, takhle, no jasný, jasný, cože? Stát pevně nohama na zemi. No. To je dobrý moudro, ne? Jo, no. A zkoušel jsi třeba přes to, nebo v tu chvilku někdy jako přes to natáhnout jako spodní prádlo? Jo, takhle, ne? No. No. Ne. Čus, Parto. Určitě si pamatujete doby, kdy jste jako děti hrávali fotbal. Pamatujete si i jejich pravidla? Nejtlustší jde do brány. Vždycky. Majitel míč rozhoduje, kdo hraje. Penalta se kope jen, když faulovaný hodně nadává. Turnaj končí, až jsou všichni fakt hodně unavený. Je úplně jedno, jaký je skóre. Vítězí poslední gól. Žádný rozhodčí. Pokud není míč, kope se do petky. Když tě do týmu vyberou jako posledního, znamená to, že tvůj život nemá smysl. Viď, radíme. To znáš, viď? Pro míč, který se kopl daleko za hřiště, jde ten, kdo ho tam kopl. Pokud se majitel míče nasere, hra končí. Okamžitě. Po všech těch pokusech o loupežné přepadení jsem pro jistotu u sebe začal nosit nůž. A musím říct, že teď mi to loupení jde mnohem líp. Co se stane, když skřížíš řečnickou otázku s vtipem? Nevím. Jo, takhle. Jo, takhle. Můžeš mi říct, kde jsi byla? No teď už jdu, já jsem byla v salonu krásy. Jo, no. Ale to měli zavřeno, ne? Jo, takhle. Či to jsi v novinách o té škodlivosti alkoholu? Jo, to jsem čert. No a přestal už si konečně pít? Přestal jsem číst. A jo, takhle. Bomba. Tak kámo? No? Už jsi někdy viděl datla? Datla? Jo, doma v televizi. Ty vole, myslím jako v lese. V lese, jako my netaháme prostě jako televizi do lesa. Jo, takhle. Fakt, vole, debilní, vole. V té hlavě máš úplný vákuum. No, dobrý. Ale furt lepší než nic. Jo, takhle, to ne. No tak to ne, to ne, to v žádném případě tohle, to ne. Cože a proč? Protože můj muž musí být krásnej, hubenej, musí vydělávat jako obrovský peníze.
musí umět doma všechno opravit. Abych nemusela volat žádný firmy na to, aby to museli opravit, protože oni kradou, okrádají lidi. A musí být inteligentní, prostě musí být chytrý. A musí mě mazlit, musí mě prostě úplně znát a uspokojovat mě. Tak mě aspoň nech se do toho chudáka pomodlit. Jo, takhle. Já se tam mám poslední dobu přijdu takový jako zbytečný. Víš, že mě jako nikdo neposlouchá. Že je to takový celý jako zvláštní. Víš, jako taková ta pozornost jako upadá. A je to prostě takový jako... Jako divný to je, no. Prostě víš, já nevím, jak bych to jako řekl. Co si o to myslíš ty? Hej. Tady, cože? Jo, takhle. Hele, Radíme. No. Znáš ten stav, kdy jako se ti zamotá hlava? Kdy se ti úplně brutálně prostě rozbuší srdce? No. Kdy se ti roztřesou ruce? Kdy se ti podlomou kolena a máš pocit, že každou chvíli omdlíš? No jasně, to je pondělí. Typický. Jo, takhle. Jo, no. Takže říkáte, že vám zmizel pes, ano? Ano, pane policisto, byl to ale chytrý pes, uměl sedni, lehnout, dones míček. A kdy jsi to viděl naposledy, pane? Naposledy včera večer, když jsem mu říkal, zítra jdeme k veterinářovi. No, víte, já si myslím, že ten pes by nám dal lepší popis vás, než vy jeho. Jo, takhle. Některý ženy, kámo, podle mě fakt jako nikdy nedospějou. Jak to? Nebo proč si to jako myslíš? Tak například včera, že jo, jsem se koupil normálně ve voně. Přišla ta moje, že jo, a potopila mi všechny moje lodičky, se kterými jsem si tam hrál. Jo, takhle. No. Ten velký a ten větší, vole, dokážou si udělat srandu i s romadinou.